Zimo, mo, mo, mo. Buzo, zo, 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 zo. Je to nějak naklizeno. Jo. A co je tohle za koule, rakve budoucnosti? Je to snad nějaký fajnový lidský hřbitov? Tak co s tím vejcem? Ještě nevím. Mop, mop, mop. Vysadím ho. Vímo? Jsem tvá máma, glo, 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 dej pozor. Jo. Milčo, obilíčko, vylíhni se mi do srdce, jogurt. Vímo, našli jsme tě. Vímo! Vímo! No, starý přístup. Jedeme. Zvol si avatara. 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 Teda tohle místo je libový. Vypadáš divně. Hej, parametr nula, vy chyby v systému. Zkazila. Kdo je chyba v systému? Šel po mým zadu disku. 0011100100. Ty avatary jsou starší než můj disk. Ano, jak je toto možné? Nerozumím. Chci velký telefon. Zavolejte admina, prosím. V pizzový Mega Kvadrant Romanci je pár vetřelců. Na serveru 8. Ano, Wolfprut 3. Mhm. Jo, dobře. Chci kelímek. Chci kelímky. Chci hrášek. Přichází admin. Jste v háji. Vímo? Bá! Chcete vidět můj klub? Jo! Jo! Máš krásný skin, Vímo. Předej mi svůj virus. Díky, tancujte s rozumem. Páni, kdo pak to je? Vítejte ve svém paláci, vaše veličenstvo. Ahoj, Viny. Kdo je Viny? Já měl za to, že mi říkají, koukej na klusát. Zasloužím si to, promiň, že jsem na tebe řval. Byl jsem zahlcen všema těma pípákama. Co? Ou, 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 kdo k nám do chatu pustil tyhle zelenáče? Víš, co myslím? To vím, Viny. Dám si ještě jednu mega ping-pong bitku, jsem tu hned. Co? Viny, obstaráš mým přátelům slušivější avatar? A jak zní kouzelný heslo? Prosím, Viny. Máš to mít, šéfe. Tenhle stojí 15 mega kryptokoinů. Jsem s ním, Viny. Teď jsem kus. Vímo? Vímo? Kámo, Viny, říkal jsem ti, že jsem tu hned. Pořád nevíme, kde je Zuza. Neviděl jsi? O, ne. Ale dá se lehce najít. Řetězový mozek ostrova ji dokázal najít. Je 10 kilometrů východně odsud. No to je skvělý. Půjdeme ji hledat. Pojď taky, Vímo. Ne. Myslím, že tu zůstanu navždy. He, ča, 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 ča.